Jste připraveni? Jste tady všichni? Dneska tu není, no ale tak si držte kovouky. Nemám žádný sorry, ale držím si mikinu. Já jsem čeho mi na to bude svítit, ale... Máte všichni dobrý výhled? Ne! To je dobře. Je dobře, že máte dobrý výhled. Nemáme. Totiž zpěvák, který se například v anketě časopisu Bravo, nazvané Zlatý Oto, umístil na 7. místě v kategorii zpěvák roku a 7. místě v kategorii šok roku. Já myslím, že k vítězství mu chybělo jedno jediné. A sice, že nebyla vyhlášovaná anketa dvojče německé modelky Claudie Schiffer. Tu anketu bych s přehledem vyhrál. A v československé superstar to dotáhl těsně pod vrchol. No a ty se finalista československé superstar Miro Schneider! Jsem tam seděl, kávu si po duších popíjal. Po chvíli jsem už všetko věděl, pocit v ruku má len zabíja. Já už ďalej nevládem paliť u kína, patrí medzi poslední, ktorý niečo vzáť. Zabudu te tajomstva, ty, u ktorých nastal kraj.